Sirup všem, co pijou vodu. Zdraví vás Dacan a malá Dacanka. Čau. Tohle je moje starší dcerka a spolu natáčíme speciál za 2000 odběratelů. Tady slečinka dostala nápad, že si zahrajeme mokré kámenušky papír. A to je stará Dacanka. OK, nebudeme zdržovat a jdeme na to. Užijte si video. Let's go! Jak se zabiju. Tohle tak. No pojď ty. Ušila jsi na sebe bič. Jdeme si zahrát mokré kámenušky papír. Ale fouká, možná to spadne. Raz, dva, tři, teď, jo? Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Jo, baby. O hlavu, jo? No pojď. Jedem dál. Raz, dva, tři, teď. Ojej. Taky plnej. No pojď. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Yes. Bože. Teď capina. Raz, dva, tři, teď. Prostě to tak z vrchu, ať se to rozteče. Ale... Raz, dva, tři, teď. Dva, tři. Teď. Raz, dva, tři, teď. Ne! No pojď. To byla ta studená. Raz, dva, tři. Počkej znova. Raz, dva, tři, teď. Yes. Pojď mi. Nazdárek. To byla teplá. Je to sranda. Pojď poslední 2 kola. Raz, dva, tři, teď. Já ti vemu tam, kde je vody. Jo. Promiň. Raz, dva, tři, teď. Yes, OK. Poslední psáček. To je teplá, ten nef. Přímo do fejsu. Jo. A je to. Finish. Tohle byl speciál za 2000 odběratelů. Díky moc. OK, jdu to vyhodit ty sáčky, ať tady nedělám bordel. Tak jo.